Já vám přeji dnes otevřené jednání s otevřeným srdcem a s otevřenou hlavou a doufám, že vám bude odpovězeno na všechno, na co se budete ptát. Já nebudu odpovídat na žádnou konkrétní otázku. To nebudu komentovat. Nezlobte se, ale o rozsahu mé odpovědi budu rozhodovat já. Je to fialová barva, tak možná, že ji najdete. Myslím, že jste to přečet ne úplně přesně. Chce se mi dodat, což mě nepřekvapuje, ale nedodám to. A já jsem předem říkal, že na konkrétní požadavky, na konkrétní plochy nebudu odpovídat. Z komentáře. Doufám, že se mnou budete souhlasit, že park bez hospody není úplně to ono.